tam ho má blbě. Tak, Teresko, teď mi řekni, co bylo dneska ve škole. Slovní úloha. No, nahlas, no, slovní úloha. A co bylo v té slovní úloze? Pětka. No, pětka. A co jste měli udělat? Ty jsi dostala dneska pětku? Cože? No, řekni, kolik jsi jich dostala. A kolik jsi jich dostala? Dvě. A za co dvě? Za slovní úlohu. Za slovní úlohu. A to je kvůli Strejdovi Standovi, viď? Uh-huh. Kvůli Stanislausovi, že jo? Uh-huh. Jsi dostala dvě pětky teda. Tak to je ostuda teda, Strejdo. Kvůli tobě. A co bylo v té úloze? Motýlci a jabka. Motýlci a jabka? A ty jsi to nevěděla. A ty jsi to nespočítala, jo? Uh-huh. Já se picnu. Jak to tam bylo? Ve vzduchu lítá 9 motýlů, no. A z toho 7 si sedlo na květiny. Kolik jich lítá ve vzduchu? Dva. Dva, ano. No. A ty jsi tam napsala? Nevím. 11. No. Ty brďo. Nebo 7 jich lítá ve vzduchu. No, to je všechno kvůli tomu Strejdovi Stanislausovi. A pak, ona nedává pozor, totiž no. A pak tam bylo, kvůli Strejdovi, vrčku. A že tatínek dal do toho, vrčku, do košíku 18 jablíče a maminka tři vyndala, viď? No. Tak kolik tam zůstalo v košíku? Trhej broku, trhej. Trhej, ukaz zuby. No to jsou zuby. To jsou zuby. Teda, tak kvůli tomu Strejdovi, teda, dvě pětky, tak ti moc děkujeme, Strejdo. Moc ti děkujeme. Tak čau.